výborně nejhodnější žák, ale... Tak, tohle byl Petr Krupný. Tak, tady máme pana hokejistu Alexe Pelikána. Co říkáte na to, že dneska nehrajete, že vás vlastně vyhodili? Co to říkáte, nebo jak to vlastně je? Řekněte nám tady do kamery České televize. Jako mi no comment, podle mě mám navíc a... No, já už jsem dneska... A co říkáte na to, že jste včera málem skončil v žluté léně? No, byl jsi napálen. Bylo to velice stresující, ale... Tady je náš nejmenší hráč. Nakonec jsem skončil v červené, ale... I'm very kids out with this song.